Legenda moderní tramské písně a zakládající člen skupiny Hobous Mickey Rivola nestratil ze svého umění a nezaměnitelného projevu ani zamák, a to přesto, že v letošním roce oslavil jubilejní 70. O tom se mohli na vlastní uši a oči přesvědčit diváci v malém sále Měšťanské besedy, kde se tento hudebník a textař představil po boku folkařů Pavla Jima Trengubáka a Pavla Zajíce v pořadu Mickey Rivola a přátelé. A věk se zpátky přerodí v té chvíli na korán, a kapela se probudí a začne zase hrát. My jsme s Babem dělali poměrně harmonicky složitý věci. A protože jsme byli neukázněný a chtěl se nám cvičit, tak s Hobou jsme to vždycky dotlačili maximálně do nějakého tria. A když jsem začal jen tak jako pro zábavu hrát s těma nezmárkama, tak se najednou ukázalo, že z těch písniček se dá vydolovat jako daleko víc. No a v té době už jsme se začali nějak rozcházet Hobou, začali nám umírat první lidi. Já už jsem dneska jedinej s Hobou. Už vlastně Babi je pryč, Jarka je pryč, Marcela je pryč, Pedro je pryč. Ne? No tak jsem s ním začal jezdit a ono nám to šlo. No. Tenhle pořad máme moc rádi, protože se vůbec nemusíme nic učit, protože ty písničky jsme hráli tolikrát v hospodách a všude možně, že prostě jenom se sejdeme na jevišti, řekneme si co a jak, naladíme a hrajeme, takže pro nás to je minimum práce a velká radost. Jsou to písničky, na kterých jsme vyrostli nejen my, ale vlastně už několik generací muzikantů, takže to jsou písně, které když se večer v hospodě sejdeme, tak ať to jsou muzikanti z různých kapel, z různých žánrů a řekneme, že si dáme Rivolovky, tak je v podstatě umí každý. Báječná a uvolněná atmosféra v sále jenom umocnila vřelý a dlouholetý vztah Mickeyho k záporočeské metropoli. Plzeň má tak obrovský zázemí tramský. Skutečně, myslím si, Budějce, Plzeň, Brno, no, to byly vždycky jaký bašty trampingu. No. Ty jihočeské osady se nejvíc kamarádili s těma plzeňskýma, čili ten repertoár byl stejný. No a teď třeba tady s klukama plzeňskýma jezdíme na tu naší slavnou Old Boys Expedition, takže ten repertoár je pořád, no do Plzně je to vždycky jako domů, jo, jezdit, no.